Našla jsi, Janko? Jsi věděla, že mamka má kameru? No víš, neřekne. Proč, jako to by měla říkat? Nikolko! Ahoj! Ale novou. Ahoj, cibručku. Ta je pokažená. Neopravitelná. Právě proto teďka chtěl koupit, on byl zvyklý na tu kameru, tak... A to je lepší, než tam na jiné kamery, ne? Mám půjč mi mobil, tady tenhle ten. Který byl předtím můj? Ten nebo který? Když zháním jedno telefonní číslo. Našla jsi, Janko? Jsi věděla, že mamka má kameru? No víš, neřekne. Proč, jako to by měla říkat? Nikolko! Ahoj! Ale novou. Ahoj, cibručku. Ta je pokažená. Neopravitelná. Právě proto teďka chtěl koupit, on byl zvyklý na tu kameru, tak... A to je lepší, než tam na jiné kamery, ne? Na co se dívá? Libor opičkuje. Jo, a jo. Já ho vidím. A dělá to schválně tíše. Nevím, já si říkám, že kouká někde tady. Nekouká na tebe. Prostě. Já se tu snažím. Libor tady potí krev a prý A nic. Sorry, Kouká no. na mě. jasně, že jo, Libor. Nenech se zmát. A jo, kouká na Libora. Nikolko. Ahoj. Ahoj, prčku, nám něco pověz. Udělej brm, brm, brm. Brm, brm, brm. Honem udělej brm, brm, brm. Udělej ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Udělej brm, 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 brm. Nikolko. I'm gonna go. Just been evicted from your apartment. The rents have run out. Everything you own are in those 2 bags. Would it prove that you're serious, right? This is your chance. Private plans. Tak to věřím, že otravuje. Now I know. Now there's 2 lines of power. The inner track has the crescent phase. The cartouche in the center. Stop writing unlike we've ever done before. Kde to tady je? Kde to tady je? Kde to tady je? Hopla. Hopla. No, nejmisko. Hopla. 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 Co tam vidíš? Jo, mamka a zase... No jo. Se nehne od té kamery, no. We do every known technique.
A ty si mě hážeš, to víš, že se musí smát. Je? To víš, že se musí smát. Že? No, umí vykládat, vždycky Já to já, ne? A tata ještě ne. Kola říká. Říká tata. Jo. Že? Ale potichu. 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 To je zvláštní. Dívčo, a nedáme si teda tu kávu to, u rybníka? Jo, to je dobrý, no, to je pravda. Tak jo. Moc ne. Jak moc? Ne, jako moc nenechala. Jsme to Jo. vyšli a... Se podívej. Jedna Nikolka. večer musí dělat. No, pojď za mnou, pojď. Fantoci, vidíš? Fantoci dělá. Jazykem doleva. Jo, my se dívali na fantoci a hned to To koukám. nedám její čaj? Čaj máme. Voda? Jo, Maminko, tady s náma? Jdeš, ne? já a Nikolka jdeme. Ne, já si uberu dneska. No to zapomeň. To nás půjde velký program. To vždycky Berča dělá nás pomáhá. My taky nechce nikdy nechat, aby No byl pojď. počát. No pojď, honem. Jo, vždycky Vždycky se vetřeš. no vetř, bo mám silnější svaly. Není poráda, kde si dživu nechávám. Může to dokumentovat. Nikol. Jo? Jak se přetočila? No, Nikolko. To má Ahoj. potaťkový tu šikovnu. Je to tam slyšet? No, se těším, začnu jíst ty moje nanuky, ty moje oblíbené. Nikolko. Niky. Pojď. Běž za ní, aby mi to. Proč? No ať se mi pohne. Pojď. Nikolko, na. Niky. No pojď, pojď. Pojď si proto. Pojď si proto. Pojď. Lenivka, lenivá. Hone, vem si to. Ty lumpiku. Ty lumpiku, já ti to seberu. A dáš mi to? Dáš mi to? Dáš mi to? Hone mi to. No, to není dobré. Ty. No, pojď, pojď, pojď. No, no. No, pojď. No. Je, to ne. To ne. A Nikolko. A z toho se obvinujete navzájem. Mám Co pak? Aspoň jeden ten. Nemůžete mi předepsat nějaký prášek na bolení hlavy? Na svatbu to vezmete. No, to víš, že jo. Vidíš, to nepotřebujeme žádného kameramana. Zdravíčko, už jsi se probudil? Jak to No. dělá? Jaký to dělá? Pěkně. Ukažte. Na chvílečku. Si tě musím nakamerovat. Nikolko, Niky. projednávají v současné době 7 dalších případů, včetně zmiňovaného PGP, pobočka Kettleman Hills v Kalifornii. V českém znění Nela Boklivá, Vladimír Brabec, Jiří Platný, Libor Hruška, Jitka Sedláčková, Ivana Lumpiku. René Slováčková, Miroslava Součková, Střešek Pantůček, Bohuslav Kalba, Miroslav Středa, Rudolf Kubík, Jaroslav Horák, Radka Malá, Jiří Knot a další. Spolupracovali Radka Lehká, Barbora Bildová, Jana Kovalříková. Nikolko. Niky. Ahoj.
No, honem se usměj. Niky. V New Yorku nahlédneme podílu těm nejšikovnějším tapérům. A ve Vídni si zařádíme na nejšílenější a největší charitativní akci Evropy. Koření dnes 18:30 na Nově. Nikol. Životní příběh odvážného hasiče, hvězdně osazený akční film ve 20 hodinách. Tak Kačenku umíš? Udělej Kačenku, udělej kva, kva, kva. Nikol. Šáčku. No. Moment, historický okamžik. Markéta pracuje. A mám státnice. Tady vidíte Magora se sekačkou. Mám na to papír. Magor se sekačkou. Magor se sekačkou. A opět Magor se usekačky. Se šňůru. Magor drží šňůru. Magor zapojuje sekačku. Ještě není Magor. Ještě neobhájil. Tak ještě není obhájený Magor. Polož to. Mě to baví. Proč bychom měli jezdit na koni? Zeptáme se teď. Jako to je moc teďka. Co nechceš? Kytku. Jakou? Že nechci tu panenku na auto. Co chceš? Tady koně a takovýhle věci, teď koně smrdí. Takové steginy na sebe, takové nějaké. Otázka je, jestli prvé nebude moc složitý zorganizovat to, aby tady byla s malou včas. Víš, a ještě se stihlo to auto, jako kdyby. Vždycky jak jedou na bazén, tak jak by stěhovali půl baráku. Tak ale to auto by tady bylo přece o den dřív. Třeba. A jak by ho tady dali? No přivezli a pak byste ho odvezli. A jak ale? No máte ještě druhé auto. No toho ty děcko nedáš. A nebo... Ale když přiveze jeden, tak nemusím jít oba dva. Martin, to auto tady nemusí být to dříve. To máte poměrně pozdě, ne? Počkej, jako jestli přijede, jestli přijede v 11 nebo ve 12 to jedno, aby tady byla o půl druhé. Do té doby je to jedno. Ale jak ona se sem dostane, jako s ním Nikolou? No to auto nevím, přinese třeba potěl. Ale on mu, počkej, já to teď to nechápu. No, přijedou prostě sem, to auto se točí, no, pojedu v něm a pak jenom se odjedou.
Ne, já to jenom tak říkám, že mi přijde, že večer je taková kombinátérka, víš? A jako Řekni to. Budou bílé šaty? Ještě. Tak určitě bílou. Se draje. Staromodní. A proč nebarvu? Co? Proč nebarvu? To je jako jaká barva tam bude, že? Nemáš žádnou. Bych ti natrhala ty. Kopretiny. Takže se s růžovou nějak maže. Máčku, úsměv. Máčku, víš někam. Úsměv. Víš někam ti říkám. Když to nemůže jíst, tak bude opruzovat. Jo, přesně tak. Tati! Myslíte ten kus páhy, jo? Co to je? Jenny! Kde latinka? No, ona tam na balkonu. On to si nepojede. Jemu stačí víneček tady a... Teďka, my tam budeme spolu dva, budeme mít Nikolku, budeme si navzájem a to. Když my někam půjdeme, tak oni si vezmou Nikolku, když půjdeme třeba někam na nějakou akci a prostřídáme se. Říkám, bylo by to, 4 dny budeme mít dovolenou, budeme tam všichni, nedostaneš holka. To je zabitý případ tohoto. Denisku, nečurej mi tam. Denny, rozumíš? As-tu compris? Co? As-tu compris? Je ne parle pas français. Je ne parle pas français. Je ne parle pas Je ne parle pas français. Je ne parle. Je suis sur la table, ça s'explique. Je suis sur le Laissez-moi table. vous renvoyer, je ramène le passé. Ça vous m'énerve. Je ne gérer, je peux pas, je ne sais, je caca. Doufám, že se na to video nebudete dívat. Tam je moje noha, ne? Markečina francouzština. Je ne parle pas française. Français? Français. Français. Je ne parle pas français. Je ne parle pas Ještě français. to musím naučit dávat do počítače. To jsem to neslyšel. Je suis de la République tchèque. Je viens de la République tchèque. Je viens de la République tchèque. No, záleží na tom, co chci říct, no. Je viens en la République tchèque. Jakože žijí, ne? Je viens en. J'habite a. J'habite en la République tchèque. Teďka se dělá na kartku. Ten? A teď se nám směješ. Je tam v tom Tam máš výjimky, víš, tam máš výjimky, totiž zrovna u zemí je j'habite au Japon a j'habite en République tchèque. Tam máš jenom pár zemí je mužskýho rodu, jinak zbytek je... Jo. Je sais. Ivanko, Je sais. ty si nachystej rozděl a celé prázdniny děláme angličtinu. Já potřebuji... Třetí prázdniny, jsem to říkal. Třetí rok. Jenomže Pochybuju, že kdykoliv, když tady přijedu, že budu mít zájem něco dělat. Pochybuju. Jenomže tentokrát je to vážné. Já doufám, mami. Tentokrát je to vážné, protože já jsem dostala čtvrťáky maturanty. Tak ty jestli máš ve čtvrťáky maturanty v konverzaci, tak mami. Ivanko, bez problémů je připraven. Bez problémů. Lucky. No, jako jestli vyjde, jako ta výměna, tak by to bylo fajn. No ten tandem. Jo, tam. Abych měla jako první zásobu. Marketko, když tak se taková se
můžu říct, jaký je kurz. Když tam se můžu říct, jaký je kurz na hovně. Ne, si budu pár lekcí prostě, aby si to Asi mně osobně by se nelíbil jako kurz jenom učitel a žák. Řekla bych ideální dvojice, trojice. Ale jeden, to mluvíš jenom s tím učitelem. Ale já chodím na soukromé, já chodím na Těmčinu, jsem chodila na angličtinu, na Praně, na soukromé a jsem Timo! teď jsme se vlastně cítili Timo! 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 Ne, to byla mluvíš v španělštinu, jsem dělala soukromé. Timo! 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 Ale jsem Němčinu chodí dělat na jako dostatečné. Timo! Latinko, Timo! Sičo! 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 Chytňo! Ne, tak říká, taková ta Timo! Latinko, Timo! Sičák! Timo! Lump! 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 Wow. Nemáš nějakou jednoduchou němčinu, jako knížku, pohádky, nebo něco, co bys mohla vyprávět? Timo! Jaký Timo? Timo! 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 Já jsem říkala, že třeba mi to vyhovuje, v tramvaji se Ivanko, ztratila jsem mi gramatiku. Leky! Leky! Drejerští. Že to mám já si myslím. Jo, jestli to máš tak fajn, já jsem budu dělat marketu. Říkala tady jenom... Jo. A potom, že tobě chybí opravdu jenom ta obhajoba a je to hotové. A promoce to už Pojďte za náma. jenom formalita. Akorát musíš dostat diplom z MGR. Já tam aspoň ten rok ještě, protože jsem chtěla... Já jsem se, že máte user, ne? Ne, to máš po rigorózní zkouškách, jsem chci se přihlásit na studium, ale až tak za rok. Chci napít se pauzu, nechci dělat nic. A to jsou rigorózní zkoušky. To Doktorát. Ivanko, to je to samé, jako když děláš tady. Za filozofické můžeš udělat doktorát. Lajla. To je to samé. Lelinko. musíš prostě objezdit nějaké konference. Je to vlastně, že teda zjistím, že Lajli. v průběhu toho nebo kdykoliv. Lelinko. A ty analýzy, to jsou autorovou analýzu. Lajla. Taky. Tak to jsou takové blbosti, že chápej, já dělám prostě, já dělám... Výbore, ty jenom čteš. Já budu publikovat taky na internetu. Já si nějaký... Lajli. blog. Já si udělám blog a dneska jsem byl. Nikolko, Nikol, ahoj, no pojď za mnou, pojď honem, pojď za mnou, broučku, Niky, na, Niky, Nikolo, Nikolko, na, tu máš.
Nikolko, fuj. Ne. Ba a. Nikol.